Sonka, já jsem se tím vydal z dalšího videa a dneska je to video takové, že chci se vyjádřit, co jsem dostal v Mikuláši. Určitě už, já mám to ani nevím, ano, ale já budu první těm Santa. Já se nám vydívá Santa, takže takový velký Santa, učí jak můj ksich. Takže takový, čokoláda. A to jsme tak za 3 dny. Hlava, za jeden den, tělo, za druhý den a poslední den. No, nebudu to řešit a teďka, dneska jsme byli na obědě ve škole, dostal jsem nějaké čerpíka, perníček. Říkám správně. Sáček kukinek. Toto jsou nějaké čokoládové mince, tam anděl, potom takhle, přísk tam mám, nějaké kapínka, karamelky, vidíte, sisinky, a potom Oreo, když jsem to chtěla vyhazovat do koše, tak jsem si to hned sežrál, já mám to byl lidi, to je mega dobré. Potom tady sáček, tady mám. Ty sýrky jsou boží, tady jsou to opravdické, ale vidíte, to jsou vlastně čokoládové, já jsem se ještě nerozdala. Čokoládové sýrky. Já mám teda rozvám, oni jsou k sobě. Oni jsou jako slepené. Kdybych se utrhl jednu, kdyby to šlo, jde, už jsem utrhl jednu sýrku. Jo, už. Tady vidíte, a když utrhnu. A, tak to je jo, utrhl jsem. A tady je ten obrázek. Dal tu máma. Star Wars žlutečky. A poslední nějaký. Žlutečky 45%. Nějaká pečínka s pomerančem. No, my jsme vlastně... Tohle je první nadílka, my ještě možná dostaneme víc. A teď těm uhlím. Jako uhlí, co jste čekali jinýho? Brambory nejsou, to je dobře, já brambory nesmím, tak já vám měl uhlím. A teďka se podívám. Já nemůžu. Takhle velký uhlí. Mají těžký, vzácný, aspoň. Vidíte kulička. A je tam napsané milion. Je to dobře vidět. Ty koko, já jsem plnený. Škoda. A je takhle velký uhlí. To barví možná víc, ale je to trochu křemější. No a... Pro tohle to je vše, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, já se pro tohle video s vámi loučím.